Vítejte u nového videa. Já jsem Miraculous Czech a dnes je to poprvé, co mám mluvené video. Je to spíše takové přípravné, zda se vám můj hlas bude líbit, i když přes ten mikrofon to zní úplně jinak. V prvé řadě bych chtěl poděkovat za vaše kladné odpovědi či komentáře, jelikož jsem před pár měsíci oznámil, že od léta tohoto roku, tedy přímo od 27. července, budu tvořit nejen videa psané, ale i mluvené videa. Samozřejmě budu mít scénář, podle kterého se budu řídit, a téma se bude především zaměřovat na kouzelnou berušku a černého kocoura. Což znamená, že mám v plánu točit rozbory trailerů, ale i videa, jako jsou novinkové mixy. V každém případě chci tvorbu posunout o další level. A doufám, že se vám i nadále moje tvorba bude líbit. Především to dělám hlavně kvůli vám. Jste fandom, který je jako takový, mě podporuje, ať už v podobě lajků, komentářů, ale i odběratelů. Ale jste to vy, díky kterým točím a informuju, ale to neznamená, že nebudu tvořit třeba titulky k nejdůležitějším epizodám, o to se nebojte, budu dělat vše, co jsem dělal i nadále předtím. Ještě chci připomenout, že od toho dne se také budu věnovat nejen tomuto seriálu, ale i seriálům, jak je třeba Anna mezi obožívaní, nebo třeba Sový dům, ale nechci, abyste byli na pochybách. Některým z vás to bude vadit, ale zase některým to udělá radost. Doufám, že se vám toto přípravné video líbil. Budu moc rád za like, komentář a sdílení. My se uvidíme nebo možná uslyšíme v dalším videu. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.